Paní Ulrichová, já a to moje zvláštnost. Mal tu vždycky nikam sám. Pravidla na kvadrát! Výplod šílence! Debilní paskvil! Já jsem Díša. To mě nezajímá, člověče. To půjde, Sváťo. Hlavně se soustřeď na ty pěvecký čísla. No jistě, to je hlavní. A jinak jste zcela bez potíží, nebo? Bych kál. Mám starosti s rozpočtem. Ta stavba vesnice nás zrujnovala. Teď se pan režisér vyhodit polovinu do vzduchu. Tato scéna, jak jistě všichni chápete, se nedá opakovat. Proto nenatáčíme jenom jednou kamerou, jako ostatní scény. Pane režisér, všechno je připraveno. Nýbrž třemi kamerami zároveň. Čili, kdyby jedna nebo dvě kamery odešly, tak to alespoň v jedné, jak my filmaři říkáme, tedy v jednom kufru, bude. A můžeme si ten výbuch vyfotit? Samozřejmě Zdeničko vám potom vykáže prostor, kde nám nebudete vadit. Pane režisér, pyrotechnika je hotová, jen to zmáčku. Ano, výborně. To je náš hlavní pyrotechnik. Pardon, pane režisére, ale děti jsou připraveny. A prosím vás, řeknete nám, abychom ten výbuch nepropásli? To je jednoduché, dívejte se prostě na mě. Já budu stát tady a to je domluveno, že jak já takhle zdvihnu ruku, tak se všichni připraví a jak mávnu... Takže tu vesnici budeme stavět znova. Co? To musíme. Tak mi tedy laskavě prozraďte, kde vezmu peníze. Na 5 filmovacích dnů s letadlem. A co je nejhorší? Strašidelný les. Největší revolání scéna. S tou se tedy rozlučte. Promiňte, ale ta scéna se nemůže vypustit. Bez ní by ten příběh neměl žádný smysl, poněvadž tam on se jí právě Lenský zoškliví. Co to je? Musíme to všechno nějak úsporně. A kdy se budou točit dožínky? Prosím vás, nás teď zajímají vaše dožínky. Přátelé, prosím vás, pojďte vzít rozum do hrsti. Ten strašidelný les. Přece existuje spousta starších filmů, ve kterých vystupují... Les Baskervilský, no. Kráska a zvíře. Sněhurka a 7 trpaslíků. No, jistě. 47. Já myslel, že je to pohřeb toho Lukeše. Jo, on spadl z toho stromu, teď má pohřeb. A jak to, že jde v tom průvodu? Kdo? No ten Lukeš, tamhle vedle toho hajného. Pro Krista pána, kde se tam vzal? Mluvím já, mě dělali ten ústek, když se to natáčelo, vy jste tam byla. To je ten majer s těma penězma. To se točilo zadarmo v té akci, kdo má kostým, jde za rakví. To se vám povedlo. Já jsem ho v těch vousech nepoznala. To se musí vyhodit, přece nemůže být na svým vlastním pohřbu. Máme tam, doufám, ještě jiný záběry. Ještě dva. 48. To je zase on, ne? Je. Ježiš. 51. To snad není možný. On je tam zas. Já ho zabiju. Co jste měl udělat před pohřbem? To musíte přetočit, přátelé. Nic se nebude přetáčet. Ani metr. Všechno jdeme na jednu dobrou.
Babka. Ticho. Ticho, kamera. Jede. Klap, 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 klap. 1100. Slečno nevěsto, berete si zde přítomného dobrovolně. Prosím vás, co pak tu nikde není rezervní projekční plátno? Slečno nevěsto, berete si zde přítomného Jaroslava Ticháčka dobrovolně. Neukvapujte se, vydržte až do konce. Pane ženichu, berete si zde přítomnou Hanu Kalinovou dobrovolně?